Dobrý den vám všem. Procházím se naším krásným městem a přemýšlím, co nám přinesl uplynulý rok 2011 a co nás čeká v roce příštím. Po dokončení domova pro seniory Nového mostu přes Labe v roce 2009, otevření Kalich Arény v roce 2010, jsme v roce 2011 dokončili čtvrtou velkou investiční akci, kterou byla kompletní rekonstrukce gotického hradu. Dříve zanedbaný a nevyužívaný prostor se opět vrátil do života. Během roku zde bylo uspořádáno mnoho významných akcí, setkání a výstav. Kompletní rekonstrukce se dočkalo Kapucínské náměstí, bylo opraveno a vystavěno několik ulic, přechodů pro chodce a křižovatek. Vznikla nová parkovací místa a do užívání bylo předáno nové parkoviště v Janáčkově ulici. Po 4 letech se řidiči dočkali a byla znovu otevřena cesta přes kopečky do Ústí nad Labem. Došlo i k vysazení nové aleje přes Terezínskou kotlinu z dotace Ministerstva životního prostředí a Litoměřice spojila se Žitenicemi nová cyklostezka. Mnohých změn se dočkala i městská nemocnice, kde po modernizaci gynekologicko-porodnického oddělení a pořízení nového CT přístroje došlo k dalším vylepšením přístrojovém vybavení, ale i v interiérech i venkovním prostředí. Nemocnice má další moderní sanitní vůz, proběhla první etapa rekonstrukce kuchyňského prostoru. Obzvláště potěšilo, že do našich prvních tříd nastoupilo v září více žáků než v roce 2010. Investovali jsme do vybavení základních i mateřských škol, zmodernizováno bylo zázemí sportovní haly základní školy u stadionu, byla dokončena rekonstrukce všech zahrad mateřských škol. Rozšiřují se i možnosti vysokoškolského studia v Litoměřicích. V rámci městského úřadu došlo k několika personálním změnám a ke snížení počtu zaměstnanců a dále k úsporám energií. Město se aktivně zapojilo do mezinárodní kampaně Display. Udělali jsme i další opatření směřující k rozvoji a zkvalitňování služeb celého městského úřadu. Litoměřice byly vybrány jako centrum destinační agentury České středohoří. To přispěje k dalšímu rozvoji cestovního ruchu ve městě. Mezi úspěšné a tradiční akce patří již tradičně a každoročně Vinařské Litoměřice. Mimo jiné, příští rok nás čeká 10. ročník, malé výročí. Dále vinobraní, varhaní léto, výstavy zahrady Čech, vánoční trhy, nově i farmářské trhy. Byl otevřen druhý mini pivovar. Litoměřice se také staly oblíbeným místem filmařů. V roce 2011 vyšlo několik nových knih o našem městě a bylo uspořádáno mnoho výstav. Velice zajímavou výstavou byla třeba výstava tradičních filipínských obleků barongů. Pravidelně oceňujeme významné osobnosti, těší nás úspěchy sportovců, pěveckých sborů, ale také studentů v různých soutěžích a nezapomínáme ani na další oblasti. Nově byly uděleny i ceny Aloise Klára za významný přínos ve zdravotnictví a sociálních službách. V roce 2011 jsme zaregistrovali zvýšený zájem hlavně evropských a asijských měst a států o spolupráci s naším městem. Za přítomnosti naší velvyslankyně v Paříži byla podepsána partnerská smlouva s francouzským městem Armentier. Město Litoměřice společně s dalšími 5 městy České republiky obhájilo nejvyšší kategorii B v rámci agendy 21 a Národní sítě zdravých měst. Cílem tohoto konání je co největší zapojení veřejnosti do řešení záležitostí města. Jsme zároveň mezi 4 vybranými městy, které usilují o zařazení do nejvyšší kategorie A, v které zatím není žádné město v České republice. Rok 2011 byl i rokem dvou kauz, ze kterých rozhodně radost nemáme. První byla situace na Litoměřickém gymnáziu a druhou navážení
spalování ostravských kalů v Čížkovické cementárně. K oběma jsme dali jasná stanoviska, za které se postavili všichni zastupitelé, a situaci budeme nadále pečlivě sledovat. Práce ve městě nikdy nekončí. V novém roce nás čeká, kromě zajištění běžného chodu města, například další práce na přípravě rekonstrukce Jiráskových sadů, autobusového nádraží, pokud získáme dotaci. Čeká nás tolik potřebná výstavba sběrového dvora. V přípravné fázi je i využití objektu starých mrazíren. Rozhodnutí musí padnout i o budoucím provozu v areálu výstaviště Zahrady Čech. Ale nesmíme zapomínat na to, že příští rok je mezinárodním rokem stáří a seniorů, a my chceme připravit pro naše seniory důstojnou akci právě v areálu výstaviště Zahrady Čech, která se zařadí do akcí mezinárodního významu. Hlavním projektem pro příští rok zůstává využití geotermální energie pro výrobu tepla a elektrické energie v Litoměřicích. Tam jsme ukončili přípravnou etapu a podali jsme žádost o dotaci na Ministerstvo životního prostředí. V rámci oficiální návštěvy Ústeckého kraje navštívil pan prezident Klaus s manželkou Livií Klausovou i město Litoměřice. A po své návštěvě novinářům řekl: jsem vděčný, že Litoměřice byly vybrány jako místo mé návštěvy. Prohlédl jsem si kouzelně opravený kostel a nyní stejně úžasně a pečlivě rekonstruovaný hrad. Litoměřice jsou fascinujícím městem, které v posledních letech prošlo dramatickým vývojem. Náš život se bohužel skládá i ze smutných okamžiků. Koncem roku nás opustil bývalý prezident, disident, dramatik a spisovatel Václav Havel. Uctili jsme důstojně jeho památku. Jeho myšlenky jsou stále aktuální a nesmíme na ně zapomínat. Pravda a láska musí zvítězit na lží a nenávistí. Hlavně svoboda a demokracie. Už Tomáš Garrigue Masaryk kdysi řekl: největším nepřítelem demokracie jsou dvě velkoměsta, Kocorkov a Hulvátov. Myslím, že je jasné, o čem mluvil. Udělejme vše pro zlepšení mezilidských vztahů a politické kultury. V roce 2011 nás opustila i dlouholetá primářka dětského oddělení Litoměřické nemocnice paní doktorka Benešovská. Ta byla příkladem obětavosti a optimistického přístupu k životu. Často říkávala: usmívej se na svět a svět se bude usmívat na tebe. Na závěr mi dovolte poděkovat všem občanům, příspěvkovým organizacím, neziskovým organizacím, firmám, Konfederaci politických vězňů, obci legionářů, Sdružení Čechů z Volině a jejich přátel, Sdružení bojovníků za svobodu, panu senátorovi Vondrovi a všem zastupitelům města za aktivní a tvůrčí spolupráci na rozvoji našeho města. A ještě vám nesmím zapomenout představit mého nového kamaráda, jmenuje se Ňufík a jsou mu 3 měsíce. A my vám společně přejeme do nového roku pevné zdraví a hodně dnů protkaných láskou, štěstím, pohodou a klidem. Ahoj. Město Litoměřice chce také poděkovat za vynikající spolupráci litoměřickému biskupství, jmenovitě pak biskupovi litoměřickému Janu Baxantovi. Vážení a milí přátelé, vážení obyvatelé severních Čech, já sám se pokládám za obyvatele severních Čech svým bydlištěm v Litoměřicích, a proto vás pokládám skutečně za přátele. Když máme vstoupit do nového roku, tak je to vždycky ve spojitosti s vánočními svátky. A vánoční svátky jsou určitě pro každého z nás takovou velikou radostí. V poslední době a v posledních dnech však ze všech možných stran slyšíme a čteme
o různých obavách a o ekonomických krizích, o nedostatku a podobně. Jak může člověk vstoupit do nového roku a nevnímat všechny tyto někdy až dosti pesimistické zprávy? Můžeme vstoupit do nového roku a já bych ze srdce vám přál tak, že nebudeme vnímat jenom to, kolik kdo má, co všechno má nebo nemá. Konečně skromnější způsob života určitě každému z nás prospěje. Mnohem důležitější, a tady je moje doporučení, důležitější je to, že právě díky vánočním svátkům, a tak tomu opravdu tak vždycky bývá, do nového času, do nového roku vstupujeme nejenom s něčím, ale s někým. Kristus přišel, aby jako pomocník člověka, jako přítel člověka zůstal mezi lidmi a byl mezi námi. Tedy, milí přátelé, přeji vám opravdu ze srdce, abychom si byli vědomi každý den nového roku právě té skutečnosti, že někoho máme, že máme přátele, že máme někoho, o koho se můžeme opřít. Nechť tedy toto vědomí je mnohem silnější než snad vědomí, jestli to nebo ono z věcí, z předmětů máme nebo nemáme. Ať se vám všem daří dobře. Bůh vám všem žehnej.